Tak, uvidíme, jestli už fungujeme nebo ne. Zapnu YouTube mi hlásá, že zřejmě ano. Ano, už tady vidím dokonce dva lajkosy, takže bychom zřejmě měli jet, měli fungovat. Napište mi zpočátku, dámy a pánové, jestli je všechno v pohodě, jestli zvuk je v klidu, jestli mě vidíte, jestli mě slyšíte. Slyším, že Peťulce klikl mobil. Jinak Peťulína Miláček je tady hnedka vedle mě, tady tu hru ještě neviděl, já jsem zvědavý, co na to bude říkat. Ano, už bychom měli fungovat. Adam Blažejovský, Vláďa Vádička, Robert Luky, Lukáš Koloupek, Honza 211, Wortlock, David Martinek, Luděk Šibí a tak dále, všechno funguje. Jsem v pohodě, jsme v pohodě, všechno funguje. Super, dámy a pánové, takže nebudeme zdržovat. Tyjo, hned nás luplo 23, to je luxus. Kenny Bartovič, Mateš TV. Všechno by tedy měly být. V Cajku, Stanislav Smíkal, Kamila Smíšek, Jan Peter. Tak jo, dámy a pánové, zdravím vás, jde zkrátka úplně všechny, co nyní koukáte naživo. Tak zdravím i vás, co koukáte nyní ze záznamu na mrtvo. A už nebudeme asi zdržovat. A vrhneme se na to, co říkáte. Tohle je náš, pokud se nepletu, třetí livestream hry Evil Within 2. Reshoot, počkej, co jsem klikal? Continue. Kurva, co to píše za blbosti? Čau Carlos, jak je? Úplně v pohodě. Čo to je South Park? Kámo, není to South Park, je to Evil Within. Pokud se nepletu, je tohle třetí livestream a pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili předtím. To znamená, pokud jste neviděli první část, pokud jste neviděli druhou část, tak jste piči a nevíte, o co dál. Pokud jste ty dvě části viděli, tak teďka pokračujeme přesně tam, kde jsme předtím skončili. A pokud se nepletu, tak jsme teďka u konce vlastně toho prvního městečka, nebo já nevím, jak to přesně nazvat. Ty, co se nám to tady válí? What the fuck? To jsem neviděl, to jsem si nevšiml. Akorát počkejte, teď mě blikla obrazovka, jo, už dobrý, už dobrý. Ty, tady ta kočka nám chce něco dát. Hodná čičinka, no jo. Takže, no já, pánové, jdeme na to. Já si jenom rychle rozpomenu, co se čím dělá, co se s čím ovládá, ano. Matu si úplný hovno, totiž jak teďka hrajou více do her, tak je vždycky strašně těžký se jako vrátit k tomu ovládání, víte co? Je to nějaká hororovka? Ano, kámo, je to asi nejlepší horor v tomto roce. Evil Within 2, fakt, jako je to luxus. Je to hodně velká, jakože... Jakože hodně velká prasárna. Ale o tom to je, aspoň se bavíme. Stanislav Smíkal, tak co do dvou aspoň, kámo, neblázni, neblázni, tohle není žádný speciál. Tohle není žádný US Special Randa livestream. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme, kolik vás tady, kolik nás tady bude. A podle toho se zařídíme, OK? Takže, podíváme se na mapu, co jde tak koukáš, Bertikosaure. Podíváme se na mapu, co máme udělat. What the fuck? To nám to ukazuje, že máme jít senka. Jo. Takže my akorát teďka už proběhneme město. Proběhneme městečkem. Tady jsou náboje do toho, ale tak zkusíme ještě pozbírat tady ty věci. No a půjdeme dál. Petr Šil, zdravím tě, kámo. Carlos, ten elixir luxusně a díky tobě do něj jdu, díkec. Fox Castro, nemáš vůbec za co. Jo, mě ta hra fakt jako se taky líbí, taky mě baví, takže... Jako proč ne? Jo, máme sniperku jako novou zbraň, tohle. Čím se kurva sprintuje? Počkej, nevím, jestli tady se sprintuje nebo ne. Vyndem tady z toho pojebaného baráku. A jo, sprintuje se hřípkem, jasný, jasný, jasný. Luke Bejček, taky tě zdravím, kámo. Martin Bareš, jasný. Hele, tak jdeme na to. Jo, jak Berti kouká, ty on úplně asi no, asi jsem mu před chvíličkou vynadal, tak asi si to teďka chce vyželit, nebo ne, nebo chce dostat nažrat. A to už má smůlu, maximálně po streamu. Hrál si Evil Within 1, kámo, Evil Within 1 jsem dohrál, strašně mě to bavilo. Dobrý, dobrý, dobrý. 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 Tak jo, všechno si pamatuju, tady už vidím nějaký zombiky, tak to zkusíme nějak přejít. Filip Černý, jinak zdar, zdravím tě Filipe a kurva fix. Říkám si, že jsi měl PS1, co bylo by nejoblíbenější, jo, říkal si.
Kámo, PS1 jsem měl a tam mě asi nejvíc bavilo, nebo ne asi, ale určitě Final Fantasy 7. Jsem prostě miloval tu hru. A potom Metal Gear Solid asi jsem miloval. Jo, takže tady to neobejdem, OK, to nevadí. Honza 211, pozdravuj Peťu, Peťa tě slyšela, takže taky pozdravuj. Taky tě prej zdraví. A jdeme na to. Nějaký free to play MMO? Kámo, tak to se neptej mě, víš co, to se podívej vole na internetu. Počkej, tady se dá něčím i schovat, jo jo jo. Tak se obávám, vole, že si nás kurva rychle všimli. Což je teda lehce pičí. Ty vole, dívejte se, co tady je. Kurva, tak to musím sebrat. Ať už mě teďka ten chuj zabije, nebo ne. No dívejte, ty vole. Dostal jsem trofej Good to see you again. Rád tě opět vidím. To je totiž zbraň, která byla i v předešlém díle. Jako velice oblíbená. No ty vole, ještě, že jsem sem kašel. A kurva, neříkejte, že teď sem přijde nějaký Hugo Boss nebo někdo. What the fuck? OK. Já se obávám, že běžím do slepé uličky, vole, ale to nevadí, válka je horší. Vědí o nás nebo nevědí? Dobrý, nevědí. Tam je ta smradlavá, ta co je kolem ní takovej ten kouř nebo dým. Ta je velice těžká, jako tu je velice těžký zabít. Tady ta čupka má sekeru. Počkáme, až se uklidní, jo, pak je zkusíme postupně jednou po druhým zabít. Teďka jsou trošku takový jako zdivočeli. Už se hudba uklidnila, tak snad už bychom mohli je zkusit killnout. Máš se na co těšit, tato hra je úžasná, díky moc, jako těším se. Ano, mám se na co těšit, protože teprve jsme tak v první, jsme teprve na začátku, čtvrtá kapitola, myslím, že jich je kolem 18, že myslím 18 nebo 20 kapitol. Pokud je. Já vím, že jsem viděl nějaký livestream, kde nějaký borec byl někde u konce, vím, že to byla nějaká taková kapitola, nebo 16. Má kurva, nevím, ale jako jasný, jsme teprve kousek od začátku. Řekni paní Peti, že recepty jsou skvělé, zkoušel jsem dělat podle ní a šlo mě to teda. To jsi dobrý Foxy, protože jako mě by to teda nešlo popravdě. A to zní jakkoliv. Tak jo. Máme tady už pár teda i věcí, super. Vertiku, nech toho neolizuj mě. A co zkoušel? Co zkoušel s kámo? Chleba nebo co konkrétně? A my půjdeme teda tady odum dál, sebereme tady náboje do zbraně. 120 metrů, vidíme, jestli tam dojdem nebo ne. Čus Karlo, jsem tu, Milan CZ01, zdravím tě Milane, zdravím tě kámo. Je na PlayStation hra Left 4 Dead, kámo není, není. Ale já jsem mu hrál kdysi dávno na počítači a přiznám se, že mě teda moc nechytla. Dobrý, stihl jsem jim zdrhnout. Takže v pohodě. Hele, jako ano, třeba tady oproti prvnímu dílu je taková výhoda, nebo nevím, jestli výhoda nebo nevýhoda, jak pro koho, že tím, že tady open world, otevřený svět, tak prostě těm obludám se dá celkem dobře vyhnout, jo? Těm obludám se fakt jako vyhnete a jasný, no. Carlos, proklikám tě za ten Shadow of War, celý den dohrávám první díl, ať můžu začít hrát druhý. Hej, já jsem třeba první díl nedohrál, mě fakt jakože první díl, ty vole, kde jsme kurva ve křoví. Mě třeba fakt jako první díl skoro vůbec nebavil, jo. Já jsem právě ani, prostě já jsem přemýšlel, jestli vůbec tu dvojku zapnout, jestli tu dvojku vůbec jako stáhnout hrát jí. Ale dvojka je fakt luxusní, ale jednička se teda přiznám, že mě moc nechytla, jo. Bych se bál hrát, nikdy jsem nehrál hororovky, mě stačilo jenom když hrála ta úvodní hudba a už jsem utíkal. Hej, jako ne každý na to je, no, jako je fakt, že spoustu lidí prostě má z toho asi takovej strach, mě to baví, mě prostě baví takovej ten adrenalin, jo, a teďka ty obludy, bezmoc, vole, a tady tohle, mě to baví, vole. Já to dohrávám na 100% a je to sakra dlouhý, Lukáš Kolumpek, tak to je super, protože
Samozřejmě jakákoliv hra, která delší a Call of Duty, tak toho je třeba si cenit, protože přece jenom, vole, jak začnete hrát Call of Duty, tak v době, kdy vás to začne nejvíc bavit, už je konec, vole, že jo. Že klasika u her Call of Duty, Medal of Honor a tak dál. Já u těch novejch, ty starý ne. Ale jako jasný, čím ta hra je delší, tím je to přece lepší. Tak sebrali jsme náboje. Přeběhneme to tady, což je poslední tady nějaký Bertík nám odpad. Poslední nějaký jako item, nebo něco, equip. A půjdeme se posunout v příběhu dále, dámy a pánové. John, zdravím tě, Inflame, zdravím tě. Mě to jako taky baví, ale jenom když je všude rozsvíceno. To já se právě pokouším všude, mám tady jenom jednu malinkou vlastně tu lampičku, abyste aspoň trošku mě viděli, že ano. Jinak vlastně mám klasický... What the fuck? Jinak mám klasicky svítit jako velký světlo, ale dneska ne. Čeká, tady už jsme ale byli. A tady slyším nějakou obludu, vole. Petr Krátký, zdravím tě, Marian Svoboda, zdravím tě. Ta škoda, že nejsou ty Borderlandy, ale nevadí, třeba příště, ale i tak dávám like a zdravím Peťka Bertika. Kámo, já jsem právě chtěl ten Borderlands, ale jak jsem oznámil livestream, tak tam napsal skoro každý, jako každý druhý, ať hrál Evil Within. Bylo tam GTAčko, Evil Within a ještě něco, ten Evil Within tam snad z 10 lidí bylo 8 od nich, jo, takže se omlouvám třeba příště, kámo. Když se hovoří o hororovkách, hrál si první Alien vs Predator? Hrál jsem, ale mě to moc nechytlo teda, se přiznám. Mě to moc nechytlo. Ono ve spoustě věcí to bylo jako originální, že jo, že jsi tam mohl hrát za toho mariňáka. What the fuck? Proč je taková vaginální hudba? Já nemám rád, když hraje taková agresivní hudba. Pořiď Until Dawn je to hra podaná jako filmová hororovka. Kámo, já to mám, ono to vyšlo na PlayStation Store zdarma. Hej, mě sere ta hudba, co to znamená? Čakaros, jak jsem dostal platinovku z Uncharted 4, vyšila mě tu sbírku předmětů. Jak musíš hledat? No kámo, těžce jo, a vím, že pár předmětů jsem prostě hledal i na mapě, jako, teda co to kecám na mapě. Jako, že jsem koukal na internetu, abych pár předmětů našel, ale ta platinovka z Uncharted nebyla zas až tak úplně extra složitá. Hej ty lidi, víte si kolik tam je, tam nejdu, to nemá cenu. Tam nejdu, prostě jdeme udělat ten hlavní úkol. Jo, to nemá cenu. Hrál jsi už ten nový Uncharted? Marku, ještě ne. Já jsem dohrál všechny 4, ale teďka ten novej, co vyšel, tak jsem ještě nehrál, ty vole. Ještě jsem se k němu prostě nedostal, jo. Ani ho nemám koupenýho, staženýho, nic. Ale jako těším se na něj, neříkám. Tak počkej, máme i tady do té budovy a tady se posuneme v příběhu. Možná se obávám, že tady už na nás čeká nějaký první boss. Protože ještě jsme tady žádného bossa neměli. Ten fotograf počítám, že bude jako až někdy v pozdější fázi. A zatím tady žádný boss nebyl. Naháněli nás nějaký hnusný potvory, ale jako klasický boss fight tady ještě nebyl. A obávám se, že nás velice brzo bude čekat. Tady ti smrdi jsou určitě živí, počítám. Zrovna hraje Uncharted 4, 20. kapitola, což u konce, ne? YouTube agresor zdá, Carlos like je tam, díky moc. Sorry za chyby, v pohodě, jako já někdy to jsem schopnej přečíst, jindy ne. A posuneme se teda. Hrál si Last of Us, kámo, Last of Us jsem dohrál. Na PlayStationu 3 i na 4, miluju tu hru a kurva, těším se na dvojku, škoda, že ho posunuli až na rok 2019. Oni jsou živí, poznáte to podle toho, že těm zmrdům svítí oči. Jo, oni zrovna si teďka chrápou nebo nevím, co dělají. Ale sere pes, my jdeme senka. Nebo senka nemáme jít, ty vole, kam máme jít? Ale ukazuje to tady. Mám něco najít, vole, safe house, vole, v city hall. Mám udělat tady, ne? Kurva. Slyším tady pazvuky potvor, ale... What the fuck? Jsem myslel, že tam dostanu tam tudma. Ale on to tam svítí, prosím vás, poraďte mi někdo, co tady mám teďka udělat. Nebo se sem dejí nudma, nebo...
Hele, Karos, nechceš vyzkoušet svou odvahu v Outlast 2? Kámo, mám to rozehraný, byl z toho, myslím, i jeden livestream a někdy se k tomu můžeme vrátit, no. V tom pozadí tam chrápe Berdík, ano, mám ho tady pod nohama, teďka právě před maličkou chvíličkou usnul a už řeže, no. Byli jsme před chvilkou venku, tak víte, co je unavený. Nebo mám jít senka teda. Hrál si starý Resident Evil, dohrál jsem některý starý díly a teďka tu sedmičku mám rozehranou. Na virtuální realitu mám rozehranou. Třeba se k tomu někdy dostanem. Kurva, tady se nedostanu. Pičo, pojebaný křoví. Co tady teda lidi mám udělat, vole? Ahojky, koukáme se sestrou, Eliška Bečková. Hele, Eliško, tak koukejte, koukejte, snad se nebudete bát, protože uvidíme, co tady na nás ve chvilku vybafne. Ale teďka bych, dámy a pánové, fakt potřeboval poradit. Dnes jsem byl v ERC a měli tam ten nový Uncharted, sice bazar, ale jenom 700, zvažoval jsem koupit. Milan CZ, jako já taky zvažuju, že ho dřív nebo později koupím. Ale víš, jak to je, kámo. Prostě určitě ho koupím, jo, jenom prostě otázka času, kdy se ucho utrhne. Hej, tady musí mít na 100% senka. Tady ta pičovina tady svítí určitě z nějakého důvodu. Co s tím mám udělat? Alone in the Dark jsem, kámo, dohrál. Alone in the Dark jsem dohrál 4 nebo kolikátku. Z toho ostrova masakr, vole. Dino Crisis jsem dohrál, 1 i 2 na PlayStationu jedničkách. Hej, co tady mám teda udělat? Jako střelit se mi do toho nechce, to je škoda nábojů, vole. Robert Luky, vyskratuj to. No, to jsi mi jako jak to mám vyskratovat? No, vyskratuj to, vole. Jako víš co, musíš... Tady ne, vole. JRC je předražený, více vyplatí kupovat ve slevě na store, anebo koukat na Heuréku. JRCčko je drahý, no, já jsem tam jako dřív kupoval. Ej, co tady mám kudu udělat? Robert Luky se šroubovákem, piče, mám nějaký šroubovák. What the fuck? Já nemám šroubovák, kámo. Emma Bulldog, Far Cry jsem dohrál úplně všechny díly, těším se na 5, určitě budeme streamovat. Hej lidi, poraďte, ať se můžeme posunout dál. I Hitmana jsem hrál, ano. Poraďte mi, ať se můžu dostat dál, nebo to tady fakt mám nějak obejít, jako. Ale když to tak svítí, tak tam určitě se bude muset něco dělat. Vergilius, kterou hru si nehrál, určitě se jich pár najde. Luky, nezdravím tě. Karos, musíš si pořídit Metro Exodus a klidně ti ho přeblafnu, aby si ho streamoval. Hele, přeblafnout mi ho nemusíš teda, každopádně až vyjde, tak, nebo než bude datum vydání, dáme nějaký donate goal, ale Metro si určitě koupí. Viděl jsem tu ukázku, vypadalo to neskutečně. Takže jako jo, to budeme streamovat aj bez toho přeblafnutí, OK, kámo? Zkus najít nějaký klíč, jo, že Josef Harakal. No, zkusím, kámo, uvidíme, ale... Říkám, tam to určitě nebliká pro nic za nic, vole. Ne, tady to fakt obejít nejde. Píče, přece se takhle nesekneme, vole. Siphon Fighter jsem dohrál 1, 2, 3. Metal Gear Solid jsem dohrál 1. Vylíz na tu střechu možná. Aké Resident Evil hry si hrál? Hele, skoro všechny, teď mi poradte, co mám dělat tady, dámy a pánové, ať si můžeme, kurva, fix, vole, mexický mix posunout. Ne, to fakt tady neudělám, vole. To fakt tady, kurva, neudělám. Tak počkat, OK, protože vy mi asi neporadíte, vole, pacholci. Co to píše? Najdi the entrance to Marrow in the North Safe House for a road to City Hall. Nebo City Hall. Mám něco najít, vole, dostat se, vole, do City, vole, tady do tohohle, vole, města, tady do tohohle radnice, že jo, City Hall. A najít co, kurva? Find the... Pičo. Jarek, zdravím tě, kámo, zdravím tě. A jsem lidi úplně v piči, teda se přiznám. Mapa nám ukazuje něco. Mapa nám ukazuje, vole, že jsme v piči. Hej, abych nemusel jít senka, vole. Střel do té svítící krabice v elektrickým šípem od kuše.
Hej, kámo, jestli vole, ono to trošku možná dává smysl, ale jestli vole, kurva kecáš, tak seš vole mrtvej jezevec. Díky moc, seš dobrej, díky moc. Kdo to napsal? Kdo to napsal? Jirka Kopejská, Jiříku, díky moc, kámo, pomohl jsi mi. Díky moc, Jiříku. Najít nějaký piče jsem se lekl. Tady ti duchové, vole, ty ukázky těch duchů, se ty vole pochcaní, vole, parchanti. To je v piči, já umřu už, hotovo. Do prdele, vole, to je ta pochcaná nejtěžší obtížnost, ale tohle musí přežít, to je jen povrchový, vole. Ale dobrý, teď už to dáme, vole. Teď už to dáme, vole. Kurva, to prdele, vole. Pěkně si, jo, pěkně si natřel zdravé čupce, prdele, myslím toho kapra. Tohle neřešme, OK. Kurva, to prdele, vole. Jinak, dámy a pánové, dneska mi asi před hodinou, kurva jsem špatně, dneska mi asi před hodinou přišel další donate, který tedy zapíšu zřejmě až zítra. Každopádně je to donate od, Karla Kavina, 300 korun. Tak mu samozřejmě tímto chci poděkovat. 300 korun půjde na příští sobotní, no vlastně už teďka sobotní livestream hry Wolfenstein. Máme už tedy vybráno kolem 13 stovek, to znamená, že ta základní edice si myslím, že se do té doby zaplatí, takže příští sobotu bude minimálně 5-hodinový livestream, si myslím, že už na 99%. Takže tímto bych mu chtěl poděkovat, díky vám všem donatorům. Všetci donatři nově budou vždycky zapsáni pod livestreamem. Vždycky, jak bude záznam, tak tam bude napsaný pět posledních donatorů a tři největší donatři, OK? Takže moc vám díky za donaty, díky vám se můžou pořádat tyto livestreamy nejnovějších her. A díky moc za to. Jak říkám, jakýkoliv donate samozřejmě se využije pouze jenom na naši společnou aktivitu. A ještě jednou teď děkuji Karlovi Kavinovi za 300 korun, které poputují na... Tedy poputují na co? Na Wolfensteina. Asasina už máme zaplacený, tam už mám připravený o ty vole 15 hodin live stream. Petilka ta už vymýšlela, co mi uvaří a tak. Taky si zařídila zábavu s kámoškama. Takže ještě jednou díky moc. Samozřejmě každý z vás má... počkám, střelím teďka do hlavy. Každý z vás má samozřejmě tu možnost podpory, je to už nyní dole v popisku. A kurva fix. Zdechl. Zdechl. Ale přišli jsme teda celkem o hodně nábojů, ale to nevadí, jo. Nějak si bez nálady. Ne, kámo, určitě nejsem, naopak jako v pohodě, i když ano, dneska jsem se bavil s Pirosem. Dneska jsem se bavil s Pirosem a teďka to bude hodně náročný, jo. Jo, nějak mimochodem, miláčku, zítra máme jenom 50 cafrů, jo. Takže bude zelenina tamto, tamto a večer si dáme třeba rybu s trošičkou něčeho, jo. Takže mě teďka čeká jako velice náročný 4 dny, kde budu prakticky téměř na nule. Úplně na minimum sacharidu, ale pak už se to bude zlepšovat a pak už je přímo jenom superkompenzačka, to už se dá, vole. Vaďák, vadičák, vydrž moc, nepospíchej, jdu si pro jídlo. What the fuck, co to bylo za zvuk, co to bylo za zvuk, ty vole. Takže jak tedy říkám, nově budou napsání donatři i pod videama na YouTubeku a samozřejmě nově už přímo i na PlayStationovském livestreamu dole napsaná, vepsaná možnost podpory. Pokud se nepletu, tak tam je jak PayPal, tak i číslo účtu. Tak jo, ale konec kecání, konec blafání, jdeme se opět ponořit do hry. Co je to ta super kompenzačka? Kámo, strašně zákeřná věc, kterou nikomu nepřeju. OK, je to prostě super kompenzace odvodnění a takových věcí. Neřeš. Tak jo, posunujeme se v příběhu, tady jsem ještě nebyl. Uvidíme, co tady na nás čeká, nečeká. What the fuck? Jo, tady máme, jasný. Dobrý, dokecali. Maska Batman, ahoj Carlos, Evil Within, yes, ano, taky z toho mám radost, taky mě to baví jak svině. Tak, nejdřív si tady projdeme tu místnost. Ty vole, tady je věci. On to vždycky nevěstí nic dobrýho. Když jste v místnosti, kde je strašně moc věcí, co můžete pozbírat, tak musíte počítat s tím, že někdy
někdy o kousek dál bude buď nějaký randál. Co je, proč letí tam moucha? Ne, tady lítá nějaký hajzl masařskovský. Karos byl si volit, kámo, politiku řešit nebudem. Bertík dřevorubec. Bertík to řeže, no. A teď jde slyšet, protože já mám přímo tady pod nohama. On třeba většinou spí někde tam, a teďka spí přímo tady prostě pod nohama, jo. Takže proto tak slyšíte. Miroslav Halík, Miro, zdravím tě, kámo, zdravím tě. A... Počkej, co je tohle? Tady je save game, to samozřejmě se nám hodí, to dáme. Ale jo, Bertíkovi se začíná dařit celkem, no. Bertík, já si myslím, že už si všetci začínáme zvykat, že Bertík je tady taková naše, vole, zvuková kulisa. Kdyby náhodou byla chvíle ticha nebo chvíle napětí, tak Bertík to kompletně zabije. Ale lidi, to je život. To je prostě náš Bertíkosaurus, že ano. Tak jo, hele, já to uložím a půjdeme se podívat tady vedle. Jestli tam něco bude nebo nebude. Kapitola 4, jasnačka. Piče, jsem to nepotvrdil. Potvrdit. Už si to se starým fotrem vyřešili, Johne, není co, ale já jsem dneska neměl absolutně čas, jo. Já jsem byl ve fitku, pak s přítelkyní tamto, já fakt jako, dneska nebyl absolutně čas na nic. Tak, Bertík, ten se má, jo, Bertík se má velice dobře. Hrál si všechny Call of Duty, kámo, skoro všechny. Tak, pozor, máme tady další nějakou psychózu, vole. Kubas 32, Wardlock, hele, okolo 1500 peníze. Na to mám, ale jestli se to vyplatí. Počkej, jaká hra myslíš? Kolik to stojí a kolik ti chybí? Kubas 32, ty vole, co tady řešíte? Nevím, jakou hru řešíte, ale dobrý, to si vyřešte sami. What the fuck, co to bylo? Počkej, já nechci brýt. Já tady chci najít nějaký poklad nebo něco. Nebo co je to tady za tajemnou pochcanou místnost? Nevyběhne tady na nás nějaký valach nebo bačiba nebo ty vole analbel nebo nevím co. Ale asi teda musíme jít k tomu počítači. Karos, máš skvělou televizi a konzoli, nemáš plánu pořídit domácí kino pro prostorový zvuk, měl by si skvělý zážitek ze hry, filmu, hudby. Je fakt, že mám teďka pouze vlastně pod televizí ten, jak se tomu říká? No ten jako obrovský reprák pod televizi a napravo mám basák, přímo domácí kino nemám. Ale jako jo, možná to někdy pošéfuju. Jo, a už jsme tedy v nějaké, vole, jiné... Fuj, jiné místnosti. Piče, tady mám, vole. No. Do toho stejně lehá Bertík, tak je to asi tak, no. Ako máš oblíbené Call of Duty? Hele, mně se líbilo skoro všechny díly Call of Duty. Jo, takže každý díl má něco do sebe, každý díl má něco do sebe, takže asi tak, no. Soundbar, ano, soundbar a vedle vlastně subwoofer, přesně tak. Wow, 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 já jsem si myslel, že to nějaká nová zbraň není, jsou to pouze tedy nějaký ty věci na vylepšení, ale to se samozřejmě hodí. Tak, pojďte vyhovara. Come on, come on, come on, baby, light my fire. Vždycky, i když je ticho, nehraje hudba nebo tak, tak je jasný, že se něco stane, vole. Vám říkám, že za chvilku tady na nás vyběhne nějaký, vole, Freddy Mercury nebo nevím kdo. Dobrý. Ty vole, dívejte se, jak to padá. What the fuck? To jsem nečekal, ale dobrý, naštěstí nám to nic neubralo. V té hře je Freddy Mercury, no jasný, že Eriku, to je hlavní boss vlastně, Freddy Mercury, tady v této hře. Co je to tady za mrtvolu? A co se stalo se starým fotrem? Blbost. Ahoj, Aleš Sofín, ahoj, od dvou poslouchám volební debaty a už mám z toho hlavu jak balón. Tak u tebe je teď konečně něco jiného. Měj hezký večer. Aleši, taky tě zdravím, hele, taky jsem chvilku koukal, ale prostě ta politika je v piči, vole, víš co, tam není fakt jako co řešit, kámo. Takže jdeme dále, pana krále. Další nev...
další nevinná místnost. Tady máme nějakou mapu, nevím čeho, teď to říká Union. Jo, to je asi to město, ve kterém se teda teďka nacházíme. To je celkem velký tyhle město, já nevím, ve které části jsme teďka byli. Jestli tady rozdělí na ty poloostrovy, nebo fakt nevím. Hele, dokud jsi byl ven, tak mi ta hra nevadila, ale jak jsi v místnosti, kde je dlouhá chodba, problikávají světla, tak už nemám odvahu. Juraj, čau Karos, jak je? Hele, je výtečně. Za chvíli tam vybavne modrej bejr. Ty vole, tak to by mě viděl si asi ze všeho nejvíc. Ale každopádně, what the fuck? Ten vypadá, že je mrtvej, tomu nesvítí oči. Tady jsme přečetli nějakou, nevím co, porno zprávu, co je tady? Dobře, další světla, teda světla mapy, píčoviny. Na ty vám seren, tady se bereme. Nějaký chujoviny. A jdeme dál. Ten vypadá, že je taky mrtvej, navíc nemá ruku, takže doufejme, že... Co to kurva je, to se tady zaplý vysavač, vole? Dobrý. Ale jako to ticho před bouří už se mi přestává jako líbit. Ale... Třeba se ta hra teďka uklidní a bude taková nějaká klidnější pasáž. Jo, to se zaplí tady počítače. Jo. No. Na tom ještě není snad přirozený. No. Tady je to v cajku. What the fuck? Náboje do zbraně, dobrý. Co to je? Jo, to jsme obešli tu mrtvolu, jasný. Tady do toho se mi znovu jako toho kuši střílet nechce, ty vole, to jestli nemusím, tak to dělat nebudu. Pozor, tady by mohl být nějaký poklad. A je tam? Celkem hovno. Náboje do brokovnice se samozřejmě hodí, jo, pak nějaký ty. Jiný chujoviny. Není jich teda moc těch nábojů do brokovnice, ale lepší jak drátem do voka. O chvíli by tam měl být Big Boss jak Hejnovos. Robert Luke, jestli je to pravda, to když tak nespoiluj, ale já si jako taky myslím, že teďka tady bude nějaká, vole, helikopotvora, protože fakt je tady moc dlouho ticho. Piče. No, i když teďka někoho slyším tady v dálí. Buď nějaká obluda, nebo někdo řádí, vole, na hajzdu, nebo někde. Tady ten parchan žije, že jo? Aha. Tady ten šulín žije. Tak já ho zkusím obejít, protože jakmile se k němu přiblížíte, tak vás, vole, kousne do prdele a to samozřejmě nechcete. Jinak úplně jednoduše, to fakt poznáte tak, že mu svítí oči. Šulín. Ale to vypadá, že se k němu asi ani... Nebudu muset přiblížit. Nebo jo, ale to vypadá, že ne? Mám novýho sledujícího, Adam, nebo co, vole. Nevím. What the fuck? Ty vole, tam jsou nějaký ochu brutální orgie celkem. Ty vole, tolik marmelády, co se tam vyplitvá, dívejte se, vole. Dobrý, tak je tam necháme, ať si tam dělají pičoviny. A my teda si nejdřív zkusíme vylíst nahoru. A nebo to otevřít tady. A? Dobře. Zajímáš se o motorky, kámo, nijak zvlášť, jo. Carlos, v době těch afér si mě fakt sral, ale konečně se na tebe dá koukat. Jen tak dál, btv, kdy jdeš ke kadeřníkovi. Kámo, ke kadeřníkovi, jako nepůjdu asi velice dlouho. Každopádně, i kdybych... Počkej, jak se to ovládá. Každopádně, i kdybych šel... Piče, to je na mě moc složitý. A? Tak není. Každopádně, i kdybych šel, kámo, tak mě stejně stříhá Peťulina. Jo, Peťulina. Do prdele, vole.
Do pičí, kde se tady vzal ten lempl? No do prdele. Hej, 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 stačí? Tak asi nestačí. Hej, to si děláte prdel. Jo, jako super, ještě by vás mohlo jako přiletět víc. Mhm. Já už nemám náboje do prdele. Jako já nechci nic říkat, ale obávám se, že jsme lidi v řití. Protože já mám náboje. Já regulérně, vole. Do piči! Nech mě, vole! Na tu nejtěžší obtížnost vás prostě jeden čurák chytne a jste mrtvý, vole. Do prdele, vole, hajzl. Pochcanej. Aspoň vím, že ty dveře dám otvírat, vole. Musíš je trefovat do hlavy, kámo, to se ti jako jednoduše řekne, víš co, vole. Karos, v pondělí jdu do Loštíc, nechtěl by si mi doporučit nějaké tvargle v příchutí? Pozdrav Peťuli, jasný, pozdravu Peťuli, hele. Tvargle jako z příchutí, vole, tam jako tvargle s nějakýma příchutěma jak extra nejsou, jo. Máš je tam pouze prostě jako klasický s kmínem, vole, s pepřem, no, myslím taky, s chili, ne s chili. To brazilský koření je nejlepší, jo, ale to není přímo to. Hele, tvarušky, vole, to je humus, vole, žer to. Ne, hele, chci ti vám poradit, kámo. Já jsem tam pracoval rok a půl a v životě bych to nežral. Jo, ale proti gustu žádný jezevec. Střel ho do kouly, ať má ten největší damage. Hej, lidi, kámové, vy to vidíte všechno strašně jednoduše, vole, oni když se tak rychle hejbou, tak já jsem rád, že je trefím jako jakkoliv, jo. Na tož, abych měl, vole, piče všechno zamčený, vole. Na tož, abych měl nějaký vole, jako aim a mířil jim ty, vole, na hlavu, nebo na kule, nebo, vole, na štenca, nebo nevím na co, vole. Tvarušky jsou top jídlo pro chlapy. Hele, jako já neříkám, že tvarušky, jako nic proti tvaruškům, jo, ale třeba mě osobně prostě nechutnají. Mě osobně, i tady tenhle smrt je živej. Mě osobně prostě smrdí a vole... A přesně. Hej, tady je každý ten šulín živej. Dobrý, dobrý. Tak, jednoho chuje jsem zabil. Jednoho chuje jsem zabil, ale musím prostě zabít takhle pomalu postupně. Nejde jim utéct, kámo, obávám se, že asi ne. Pozor, máme nový pouzdro nebo co? Jo, že unesu místo pěti nebo kolika, šest nábojů, OK. Carlos, když to teď porovnáš s Evil jedničkou. Evil jednička je takovej těsnější a musím tedy asi přiznat, že Evil Within jednička je hororovější. Ale mě prostě ta dvojka strašně baví a... Hele, já jsem z toho fakt strašně nadšenej, jo, fakt strašně nadšenej. A je to jako jedna z nejlepších her tohoto roku, pro mě, jo. Ahoj Carlos, za dva týdně mám zápas v boxe, drž mi páce, Alan Warrior, jasný kámo, samozřejmě, že držím. A... Ty vole, vyhraj. Dva náboje šly zase mimo, vole, to mě sere, to je prostě strašně moc, vole. No, uděláme jednu věc a to, že já si vykraftuju, vole, náboje do brokovnice. Tak. Už můžu jenom 4 náboje do zbraně. To je v prdeli, no, tady je to fakt strašně těžký, vole. Robert Luky, lajky please. Přesně tak, posílejte mi lajky, vole, a jiný psi, protože jsou potřeba. Carlos, to chce klid, já jsem dnes chytil Berserkra u World of Tanks a chtěl jsem vyhodit PlayStation 4 z okna. Hej, jako napřemýšlím, že bych někdy ten World of Tanks, vole, zapnul a že bychom ho zahráli.
Jo, ale já jsem to hrál chvilku, mě to prostě nechytlo, ale jako vím, že ta hra je dobrá, jako to jako jo, ale hej, nemůžu se k němu přiblížit a zabít ho prostě nějak takhle. Očividně nemůžu. Nic, takže musím kýlnout, vole. Lidi, jedeme, rubejte tam ty lajkose, podpořte toho našeho jezevce. Přesně tak, lidi. Jinak, pokud je tady někdo z vás, ať už koukáte našeho nebo ze záznamu, nějaký, jak se tomu říká, grafik, scháním prostě nějaký znak na můj merch, prostě trička a podobný. A ona jako Peťulka něco vymýšlela a tak dál, ale... a došly mi náboje, vole. Ty, on spadl. Dělej, doraž ho. Huh, to bylo ochlup. Karos Benda, filmový fandá, komiksový blázen. Ne, ne. Wordlocku ano, samozřejmě s hrama. Filmy miluji nejvíc, taky o nich strašně moc vím, to je jakože fakt. A komiksy čtu už od malička, jo. Krom samozřejmě i jako normálních knížek. Hele, je nás tady stovka, luxus lidí. Je čort najedu, je nás tady 100, strašně si to vážím a super, díky moc. Nejsem tu já teďka. Já nevím. Ne, asi Bertík. Mně totiž dneska, dámy a pánové, bylo trošku špatně. Asi jsem snědl nějaký, jak se mu říká, ne načichlý, ale nějaký asi... Něco mi prostě nesedlo a dneska mi teda není dobře. A celkem teda bojuju, no. Bolí mě bříško, ale jako přežiju to, víte co. No. Co bych chtěl zaznat? Maskl Batmana jako prostě nějakou můj merch, budu mít trička, tam budou nějaký blbosti a chci mít nějaký svůj originální znak, jo, něco prostě jako, něco asi jednoduššího, něco jako KB nebo třeba Carlos B, Carlos B, já fakt ještě musím vymyslet prostě nějaký znak, jo, rozumíš, prostě merch, vole, prostě merch, kámo, prostě chci merch. Prostě kdyby se mě někdo zeptal, co chci, tak mu řeknu merch. Rozumíš. Udělej trička třeba Carlos Gameplay. A to bude jako, hele, já to ještě musím pořádně promyslet a už něco udělám. Nikdo nechlastá, všichni drží jídelníček, to je správný přístup lidí. Však to je správný přístup, ale jako jo, no, na to, že je sobota půlnoc, ty vole, a je nás tady 100. Jako víte co, je to jako dobrý ten, je to jako dobrý ukázka, že ne všetci jenom chlastají, vole, že jo, ožírají si držky, vole. Hrál si X-Men Origins Wolverine na PS3. Kámo, toho jsem dohrál ještě na počítaču. A toho jsem dohrál, to si pamatuju. KB je komerční banka, Peťo, já vím, no, ale tak nemají to patentovaný, víš co. World of Tank je fakt nuda. Zkoušel jsem to při otevřené betě od 1. levelu do 10. A nechytlo mě to. Mě to taky právě nechytlo, no. Máte v bolnici obchodák? Tak jako ano, jako pár obchodáků a takhle tady je, že jo, nežerem tady hlínu, vole, a pičo bylinky z lesa, ale... Ale mohli bychom začít. Ale mohli bychom začít. Kurva, to je těžký to chytnout. Ty vole, já musím ty dvě pojebaný vlny chytit. Tak to je úplně v piči. A kurva, už to chvilku bylo, jo, dobrý, máme to. Karos, která tvoje nejblíbenější postava z Marvelu? Hej, asi... Kámo, asi Iron Man a pak Thor. Tony Stark je prostě klasik, vole. Tony Stark je prostě největší kolík a... Jako není jich tady zrovna málo. Do prdele, čím po nich mám jako teďka střílet, ty vole. Hej, on žije furt. To je v piči, to je v piči. Já jsem měl hned zašlápnout, dokud to šlo. Zmrt jeden. Dobře, dobře. Ne, špatně, vole. Do kundy. Pojebanej, vole.
Beďaro, vítej čurák, hotovo, se mrtvej, vole. Clear and pet, dostal jsem další trofej, že jsem zabil asi 60 potvor nebo co, vole. Lidi nevíte někdo, kde by se dala sehnat reálně zpracovaná postavička Jokera, díky za tip. Kámo, tam ještě jedna pízda, už slyším jak řve. Ježíš, to je ta čupka s tím nožem. A já jsem se netrefil, no, takže hotovo. Pochcaná árijská děvka, vole. Hej, tohle je hodně těžký, vole, co si budeme povídat. Tohle, vole, se jen tak teda dát nedá. Pochcaná těžká obtížnost, vole. Zkusím nadávat, Aleši, jako kdyby tohle zabralo, tak vole, bych byl samozřejmě rád. Za mě nejoblíbenější Marvelák je Spidey. Samozřejmě Spidey jako je největší klasik, jo, to jako jo, ale... Ale do pičí, vole. Je, tak já nevím, dámy a pánové, jak to uděláme, vole. Jako zkusit tím zdrhnout, nebo, vole... Já kurva nevím, co. Zkusím nadávat, Aleši, kurva. Já bych měl zabít tady ty chuje, co jsou na zemi a všude, vole. Karos, budeš muset snížit obtížnost. Určitě ne. Určitě ne, a i kdybych to dělal na třetí, na pátý, na desátý pokus, tak obtížnost nesnížím. Protože co? Mám rád výzvy, přesně tak, vole. Petrežek, skurvená pizda. Klid, kámo, je to jen, vole, kreslená postavička, ale jak máš pravdu, je to pěkně skurvená pizda. To nezdrhneš, musíš je zabít a pak se ti otevřou dveře. Tak to jsem chtěl kurva slyšet, vole. To jsem chtěl kurva slyšet, vole. Karos, nemáš někdy před tréninkem špatnou náladu, jak to děláš? Hele, samozřejmě teďka třeba v přísné dietě, vole, se mě ani na ty tréninky nechce a celkově jsem takový vřítí. A teďka, zítra mám 50 sacharů, pondělí, úterý třeba mám 0 sacharidu. Takže jako počítám, že zítra OK, zítra bude v pohodě, pondělní trénink budu přežívat a úterý třeba budu úplně v prdeli. Naštěstí večer, tak se mi začnou zvyšovat sacharidy. Takže jako budu dobře žít. A samozřejmě obrovská výhoda je, dámy a pánové, že páteční livestream, co bude na Assassin's Creed a sobotní, co bude na Wolfenstein. Jinak ještě mi tam chybí pár kaček, takže donatujte, ať dáme 5-hodinový nebo ještě více 10-hodinový livestream. Pokud se dá Wolfenstein, vole, na edici se Season Passem, což je 2400, tak bude kurva další dlouhý livestream. A co chci říct, že je super, že naštěstí tyhle dny, kdy budou tyhle dlouhý livestreamy, tak budu mít zrovna hodně sacharidu, takže prostě budu fungovat, jo, což jsem teda strašně rád. Že nebudeme umírat, vole. Nechceš někdy dát stream na Dark Souls 2 nebo 3? Hele, 2 jsem dohrál, takže k té se vracet nebudem. Dark Souls 2 jsem dohrál, ale 3 určitě budu chtít a určitě to tedy někdy zastreamujem. Dobrý. Mrtvej. Dej si těžší obtížnost. Marku, mám to na tu nejtěžší obtížnost. Takže těžší prostě nejde. Jo, já mám podobný sestřih jako ty od pátka. Tak někomu to sluší, víš co, vole. Karos, jaký potraviny použít při nízkosacharidové vlně? Poslední svýho trenéra, já třeba teďka mám ještě klasiku, všechno možný. Pondělí, úterý, středa, tady budu mít prakticky jenom maso a zeleninu. Ale ještě protein můžu teda. Takže jako trošičku sacharidu tam bude, že ano. A od čtvrtka, vlastně do neděle, budu mít pouze rýži a brambory a trošičku masa. V sobotu a neděli si uvidím s Pyrosem, natočím nějaký trénink, ten mi potom řekne dále, nebo ten mi prostě potom řekne, co dál. Takže asi tak. Čuskaros, mám pro tebe super fancy free, povídej, kámo, povídej. Prodaj mi ve 12 protein, kámo, ano, prodaj ti ve 12 protein, není to žádná droga, nebo žádná věc na předpis, takže úplně v pohodě ti, kámo, prodaj protein, jo. Tak a my si teď, co pak je miláčik? A my si teď dáme nejvíc nábojů, co můžem. To je stejně v prdeli.
Harpoon Bolt. Hele, máme toho celkem hodně a hlavně tady na tohle máme nějakou pochcanou, ty vole, harpunu. Ne, harpunu si dej. Ty vole, dívejte se, my máme harpunu, vole, tak to se nám může hodit, vole. Oni, když jakože spí, tak je nejde sejmout na jednu ránu mačetou, to je sakra problém. Bohužel ne, kámo, no. Který režisér je podle tebe ten, který pro filmy udělal nejvíce a přišel s něčím převratným? Těch je samozřejmě hodně, ale myslím si, že jako jeden z nejvíc určitě je Kubrick, Steven Spielberg, George Lucas, jo. Pokud bereme úplně ty nejnovější, tak asi Nolan, jo, takže asi tak. Kolik vážíš? Nevím, kámo, Pyros mi zakázal stoupat na váhu, takže já už asi 10 dní nevím absolutně, kolik vážím. Brother in the Cell, blok 99. Kámo, vůbec nevím, co je to za film, vůbec nevím, co je to za film, za to není nějaký hentai porno. Ale až do streamu, když tak mi to napíš pod video, a já na to mrknu. Trilogie Kumotr, jasně, jako Coppola taky je luxusní, jo. Tarantino a Cameron, ano, jako toho by se dalo vyjmenovat hodně, samozřejmě si Ridley Scott, ty vole. Jako ano, je to hodně. Tak jo lidi, my to jdeme zase pospojovat. Píče, to je na hovno. Kurva, jsem to skoro měl. Teď jsem to pojebal úplně na kašu. Kurva, chyť je. Do piči. No. Ty vole, já místo, aby se v tomhle zlepšoval, tak se v tom spíš jenom... Piče, už jsem to tam měl chvilku. Dobrý, máme to. Tak a teď musíme rychle zdrhnout. Rychle zdrhneme. Ježíš, to je retard. Hej kámo, ale teďka vole... Ty vole, to byla celkem velká chyba hry. Naštěstí teda se ještě nic nestalo. A tohle se mi teda vůbec nelíbilo. Škoda náboje, nedá se nic dělat, vole. Pojďte, ať vás trefím víc najednou. Ty vole, zhyňte už. To je čurák, dívejte se na něj, on mě ojíždí nohu normálně. Ty vole, a teď ještě přijde ta baba Joglová, že jo? Hej, počkejte, co já jsem to zazal za ten. Ty vole, on ještě žije tady ten chuj. Zkusíme tu harpunu, uvidíme, jak je dobrá. To nemám tu harpunu. Ty vole, jak to, že on to předělá? No teď vidím úplný hovno, vole. Kurva, co jsem to použil za pičovinu zas. Martin Scorsese samozřejmě taky jako je neskutečný režisér, jo, ale... Říkám, to bych mohl jmenovat, vole, do rána. Hej, vylezte, parchanti. Uslyším tu babu. To je pěkně nechutná čupka. Já se bojím vystrčit hlavu. Už uslyším, vole. Neřiví tak, ty pizdo. Fuj, vole. Tak to je pěkně na piču zbraň teda. Hej, děláš si prdel, ty pizdo. To je, vole, piča. Začínám chytat rapla, ty vole.
fakt pochcané dietě hrát takovýhle čhorákoviny. A co Zdeněk Troška, jako to je vůbec ten největší vole novátor. Alfred Hiško taky jasný lidi, ono jich je hodně vole. Kunda vole z ryby, jsem nasranej vole. A tady ten pičus žije vole. No nic, musíme zkusit rozsekat i ho. Ale nevím, počkej. Ty vole, rozjebal jsem do něj vole náboju jak svině. Kurva, mě sere vole. Takhle to dopadne, když naštve ženskou. Ale přesně, všechny zabiju. A jiná nějaká arýská vole frnda s červenýma očima nedomrdek vole. Mě vždycky killne. Já si na ně musím nechat ty náboje do brokovnice vole, to jinak nejde. Kurva, já v nich vždycky nechám náboje jak svině, vole. Ty vole, zase největší killer je vychrtlá baba a nejhorší je, že z ní jde ten strach opravdu. Hej, jako jo, ona je fakt taková nejnusnější, nepříjemná. To aj jsou ty hororové postavy, jako z hororu, že jo, mama, jo a takový, nebo kruh. To mě vždycky děsilo nejvíc, ta holka z kruhu, vole. Nebo nenávist, ta bílá hnusná čupka, vole, malá holka. Prostě ženský prostě vždycky naháňou největší strach, vole. Si budem povídat, ty vole. Třeba když jí dáš zašukat, tak ti dá pokoj. Hej, jako nevím, jestli to v téhle hře, jako jde zkusit, ale nevím. No. 110 lidí dám, já pánové, super, ty vole, jsem rád, že když chytám rapla, že vás je tady vždycky víc a víc, vole. Vidíte na sarnýho Karlose, tak se bavíte, že, vole, chuligáni. Takhle, zkusím ještě tu harpunu. Hej, kámo. Huch, to bylo ochlu. Ale přišli jsme do prdele i o harpunu, vole. A přijít o harpunu, to není jen tak, vole. Karol si dávej to do hlavy, pak daj pokoj. Hej, to není jen tak, kámo. S těma ženskými je vždycky problém. Jako ano, co si budeme povídat, za všechny války světa mohou ženy, vole. Jako něco na tom bude, vole. Ženy a Polsko teda, OK. Dokdy stream David Svoboda, když budete hodní, tak vole chvilku, jo, uvidíme. Tady ještě jeden ten pičus. A já už nemám náboje, ty vole. Dobrý. A jeden... Kurva se nám vrátil nebo nevrátil? Nevrátil, ty vole. Jsou kundy. Já vím, že to není jen tak, ale zkus to. S tou babou, jasný no. Vždycky se nejvíc bojíš toho, co neznáš. To je taky pravda, Peťo, možná proto se nejvíc bojíme v ženských, asi jo. Peťko vyjádří se k tomu, že za všechno můžou babi. Mláčku. Za to můžou chlapi, že jsou blbí. Jo, my za to můžeme, že jsme dementi, jo. A že se necháme uhranout vlastně. No. Se nechají zmanipulovat ženskou. Přesně tak. Že to sami jsou blbí. Livestream, dokud Carlos nesejme tu bílou dámu. Ty vole, tak to tady možná budem do rána, vole. Aby sem nevletil Nemesis s bazukou. Milan CZ01, jsem se tady kolik lidí to pochopilo, ale ano, Resident Evil 3 Nemesis, vole, ten boss, že jo, přímo ten Nemesis. Legendární, vole, miluju tu hru a ty vole, to byl největší řezník, vole. Rekt, zkus je sundat, když lezou po tom žebříku. Ty Štěpán, já si myslím, že nejlepší bude, když jich bude co nejvíc pohromadě. Protože tou brokovnicou jich můžeš trefit jak kdyby víc najednou, jo. Tak jo, ty vole. Hej, já věc já. Dáme si elektrický šipy, protože ty zabírají víc. 3 náboje do zbraně, to je celkem hovno. Ale lepší, jak dát ten do voka. Tak uvidíme, jestli to teďka dáme nebo nedáme.
Klávesnici a myš PS by byla blbost? Hele, dá se to, vole. Resident Evil 2 je topovka, jako mě nejvíc bavila trojka, abych se přiznal. Právě ten díl Nemesis, ten mě fakt bavil jakože nejvíc, vole. Tak jo, zabili jsme teďka všechny kolem. Nikdo tady už, ty vole, není živej. Jenom už ti chujové. Co přímo na nás jako teďka. Tady to nejde otevřít. Jenom ti chujové, co na nás vlastně teďka vyběhnou. Ale kurva nevím, no. No uvidíme. Resident Evil 3 jsem dohrál aspoň 20krát. Já jsem taky dohrál tu trojku hodněkrát. Máš rád filmy s upírama a vlkodlakama? Hele, ale jo, když se to teda nepočítá s tmívání, vole, jo a tak, ale... Jo, jako... Upír Nosferatu zbožňuju, Drákula, že jo, legenda. Kurva. Ty vole, jak to, že to ještě nemám, vole? Mně moc nejdou ty střílečky na PlayStationu. Kámo, zvykl bys jsi a naučil bys ses. Hold lock, co? Já jsem piča. Jsem to posral, vole. Les, dělej lemple. Lidi, pak přečtu všechno, co píšete. Teď se musíme soustředit. Jak to, že je ten zmrt tak rychlej, ty vole? Hej. Kámo, seš... Já jsem pičák, když se ho netrefím. Ty vole, napí. Nej, na co mám čekat, ale... Kolik jich ještě kurva zbývá? Ej, počkejte. Já si teďka dám tu elektrickou chujovinu. A naperu to, co nejvíc tou elektrikou do té, vole, hnusné ježibabí. Kde je ta pížďucha? Jo, kde je ta tlama? Tam je. Hej, ta je hnusná, vole, to je včum. Ty vole, usmaž se, ty děvko. Dělej. A nic, vole, dívejte se. Hej, smahni se, ty krávo blbá, vymaštěná. Fuj, vole, ta je nechutná. Hej, ona si z nás dělá normálně jakože regulérně dobrý den, vole. Já si můžu vykraftovat jen dva náboje do toho, to je super. A to je pak těžký, když se ani netrefím, vole. To je těžký, když se netrefím, protože jsem pičus. Ježiš, ta je rychlá, fuj. To je prostě nesmrtelná pízda, mám poslední náboj. Hotovo, vole. Do prdele, kurva, hajzel, vole. Hej, já jsem do ní regulérně naprál, vole, jakože pět nábojů do brokovnice, vole. Budu mít z té babi noční můry, vole. To už nenasere, vole, jako tohle mi přímo rve kule, lidi, vám říkám. Hej, já to musím dělat jinak, ona jak je dole, já si vykraftuju náboje do toho. Já si vykraftuju náboje do snajperky. A jak bude dole, tak pičo tou snajperku i tak provrtám hlavu, že se z toho zesere, vole. Že to je jediná možnost, vole.
ty elektrický šipy ji nezabijou. To jde vidět, že to ji neubíralo. Ju to zpomalí nebo něco, což se hodí třeba na venkovní fight nebo něco takového. Ježiš, tady je ten. Pojď, retarde. Ty vole. To už se nechám zabít, to už je na piču. Už mě kýlní, buzerante. Když na ní hodíš tu elektriku, tak využij, že se nehýbe a pistolí střel do hlavy. Já bych si spíš provrtal, vole, vrtačkou vaginu nebo něco, protože očividně, vole, nevím, vole. Jak poznáš, že jsi si ektomorf a tak dál? Kámo, záleží, kolik ti je let, protože jako mladý kluk se to těžce poznává, každopádně. Hele, víš co, což na internetu. Napiš si do Google, vole, ektomorf, mezomorf, endomorf, podívej se na fotky a poznáš to jednoduše, jo. Je to postava těla, široký pás, tady tyhle chujoviny. A tak to prostě, kámo, poznáš, jo. Tak dobrý, jeden piču stuhej, 4 náboje akorát nám, vole, to ubral, dobrý. Já kolikrát, když sleduju film nebo hru, hororovku, tak když jdu na malou, mám pocit, že mě někdo sleduje. Patriku Renáči, to má každý z nás a kdo říká, že ne, tak lže. Je úplně normální, že jsi z hororu, když prostě jsi na hororu a tak, tak prostě máš takový ten pocit, jo. No to třeba aspoň u mě třeba není takový ten strach, ale ta představivost prostě pracuje, ale je to na tomto krásný, jo. A je jasný, že ty vole, když jdu v noci ze psem, jo, tady do parku, vole, co mám nad barákem, a koukám s přítelkyní, vole, na tvé tvář má známý hlas, no tak je to v pohodě. A když, vole, čumím na Annabelle, vole, na vzajetí démonu a jdu ven, tak samozřejmě vidím v parku, vole, mezi stromama a Bačibu, vole, Valaka, víčo, Hanu Montánu a někoho ještě, jo, to je prostě normální. Jako, jo, to říká, že ne, takže... Karo, když ji střelíš do nohy, tak spadne a můžeš ji zajebat nožem, aspoň takhle to šlo v jedních se. Hej, já ho chci zajebat z dálky. A chci zajebat prostě tak. Dobrý, mrtvej. Aby už prostě nevstala, vole. Dobrá hra, musím uznat, Karosi, díky moc. Si tam v té hře proběhneš jak Aleš Bejr po Egyptě, no tak to nevím. Bertík je venku ochrání, kámo, Bertík by byl první, který by zdrhnul, vole. Když on by po 20 metrech dostal infarkt, takže no zase. Jako malý jsem vyrůstal vedle hřbitova, nikdy v životě jsem se zatím ničeho nebál, jedině co, z čeho se bojím, je to, že až přijdu, budu z toho v prdeli. Že až to přijde. Jo, aha, že až to přijde, budeš z toho v prdeli. No, až to přijde, tak už to bude jedno, víš co. Ty vole. Tak jo, teďka to bude do třetíce, že? Aha, já jsem debil, jsem zapomněl přebít. Došly náboje. To není úplně nejlepší, vole, ale... sedeme na to, hodíme si tady... tuhle chujovinu. Zajebej brokovnicou do palice. No jako zblízka to je jediná možnost, ale myslím, že jsem do ní teďka napráskal 4 náboje. A ta děvka jako si furt jako zveselé, vole. Kurva, proč si to on vždycky přehodí? Nechcu, chci tohle. Ty jo, dívejte se, jednou ranou, vole, a je mrtvej. Někdo subs za subs, ty vole, krky.cz, dej radši subs mě a to stačí. Čuskaros, normálně jsem dneska mrtvej z těch tvých hlášek. Josef Pešák, hele Pepiku, zdravím tě Pepiku. A jo, to jsem rád, že ti zlepším náladu, nebo že se mnou zasmějete. Ale já teda teďka, mě teda teďka dvakrát moc, vole, do úsměvu není, nejenom skrz tu dietu, ale i skrz tady tu bílou paní, která mě za chvilku zase půjde rozkopat, vole. Piče, vole. Takže jo, já to udělám jednoduše. Já si vypráskám náboje do brokovnice, co jde. A zbytek zkusím tu snajperku. A tu ježibabu prostě zkusím... prostě snajperka, ty vole, headshot přece snajperkou, vole, nemůže toho přežít tolik, vole. Tady dáme 5 nábojů a do snajperky můžeme jeden náboj.
Tak budeme doufat, že to bude pořádný náboj, vole. Explozivní, pozor. My máme dva explozivní náboje. Hej, to když do ní naperem, tak přece musí zdechnout ta čupka. Uvidíme. Uvidíme, vole. Univerce ze Zdarkaros, tak jak to jde? No, žádná sláva polní jezevec, vole. Hele, byla Anabel vážně podle skutečností? Ta panenka Anabel existuje, ale samozřejmě jinak, jako víš co. Tak jo, dámy a pánové, jdeme na to. Z takové nesmrtelné tety by člověku snad i vlasy vypadaly. Čupka jedna pochcaná. Taky se dívej, vole. Mně ty vlasy kurva vypadaly, vole. Kde máš ty vlasy? Hej, ty jsou teďka počítám někde v hajzdu spláchnutý. Tak tričko s games logem Carlosa si objednávám. Proto právě musím udělat nějaký merch, vole, a ochu. Ty vole. Pičo, tohle je pojebaný hlavolám, vole, mi z toho praskne a voda. Kdo by tušil, že dnešní livestream, vole, bude fakt jen o tom zabít zase tu hnusnou bílou ježibabu, vole, smrtelnou. No. Už. No jasný, stand by, vole. Pohodě. Však já se nepotřebuju trefovat, že jo? Já těch nábojů mám plnou prdel, že? Vole. Zabil jsem je všechny. Snad jo. Tak a teďka vezmem tohle a explozivní čupkár. Ty vole, explozivní. Kde je ta čupka? Už jde, vole. Počkej. Tak dělej, vole. Hej, headshot, you musí. Děláš. Se netrefil. Kámo. Prostě vole zdrhej. Ty vole slepá ulička pochcaná. Hej, ať sem nejde, zhasni vole, skrč se. Ať sem nejde ta pizda. Ať si tam někde šťárá v nose, vole, nahoře na tom žebříku. Ty vole, to je v prdeli. Ví o mě, nebo o mě neví?
Ještě jste to prděli. Do prdele. Jsi upravený. A jde do hajzlu. Ty vole, proč je tady pochcaná slepá ulička? Hej, nechoď ke mně. Já jsem retard. Dobrý, jsem to znovu sebral. To teďka sere, nebo co to dělá za zvuky? Hej, ale já bych chtěl jít ještě nahoru. Máme tam kurva jít nebo ne? Bílá čupka, přesně tak. Nabírá sílu. Hej, jako tam budou, ale já si myslím, že dobrý věci na sebrání. Ty vole, kde je? No tady někde určitě sere za rohem nebo něco. Hej, vidíte u někde někdo? Jak si pobrukuje kočanda. To je fakt, no. Hej. Kde je ty vole? Já chci jít tam do té místnosti, protože tam bude už nějaký equip. Ale já ho nevidím, ty vole. A přiznám se, že mě to znervózňuje. Celkem hodně, že ho nevidím. Potichu, kámo. Můžeš tady sebrat nějaký věci. Spravuje si ksicht. Tak jako to je u většiny bab normální, no, že vole... Si vole upravuje make-up. Přece jenom ten elektrický šok já si musel trošku, vole, podrbat, vole, s držkou. No, třeba na frendě, vole, ji rozcuchal chlupy, ale... Ale... tak tady toho equipu teda zrovna dvakrát moc není. A tady ještě máme náboje do brokovnice. Ty se hodí, jo. Hej, kde je ty vole? Ale serem na ně a zdrháme, vole. Bez tak to, co Karel slyší, je prdící Bertík. Ne, to bych poznal a hlavně cítil teda. Jdeme do řitě. Hej, nevím, kde je, jako slyším tady někde, ale... Ale OK, sereme na to, jdeme dál. Jdeme dál, protože ty vole, nebudeme riskovat. Dobře. Dobroš, to bychom měli. Sice jsme teda teďka přišli o jak... Co tady tak smrdí? No tak teď je to Bertík. Nebo aspoň to říkal teda Sebastian. Jsi v kanále, kámo, ne? Tak co by tady asi smrdělo? A kurva, doufám, že tam nebude žádnej randál, vole. Hele, vypadá to, že... Ty a Bertiku, ty zas řežeš, kámo. Aha. My musíme tady po žebříku dolů a tam zprovoznit ten most, aby jsme se dostali na druhou stranu. Jasný, jednoduchý jak facka. Bílá frenda, přesně tak, Robert Luky. Ale snad už... Kurva, co je to za zvuk? Doufám, že to udělal Sebastian teď, vole. To se jako celou dobu dala obejít, ne, já nevím, kámo, fakt nevím, vole. Takový hovnovej bazén. Ty hovnovej. Čuráci.
Aha, asi mě vidí, jo. Stejně musím rozbívat brokovnicou. No. Dobrý. Jenže další dva náboje v prdeli, vole. Včetně těch nábojů, vole, do pistole. A ta pistole je ale strašně slabá. Já v prvé řadě musím prostě si vylepšit, vole, ať ta pistol má větší damage. Bertík Best Horror Music. Jo, jako, on Bertík vydává jako těžce... Zamčeno. Bertík vydává jako těžce hororový zvuky někdy, vole. Musíš na hlavu, ne na vajca. Snažím se. Co si myslíš o Strážci Galaxie 2? Dost dobrý, ne? Mně se to líbilo víc jak jednička. Já jsem byl na jedničce i na dvojce v kině a oba dva díly jsou jako skvělý, oba dva díly jsou super a líbilo se to jak mě taky Petiluce, no, takže... Takže jako jo, jo, mně se to líbilo hodně. What the fuck? Tak OK, spustili jsme ten most. Ale jako stejně... Teďka máme jít dále tady, pana krále. So this is the dreaded gas leak, huh? Thanks, O'Neill. Co tady kurva zas bude? Ty vole, tak to je pěkně hnusný, vole. Takhle hrát, vole, Evil Within z pohledu první osoby. Proč ne? Jdeme to zkusit, vole. Aha, že tady nesmím střílet, jasný, jasný. Takže tady máme teďka asi jak, jako kdyby... Jenom utíkat. Ty vole, tady tohle nemám rád, tady ty plížící pasáže, vole. A jde do hajzlu. Ty vole. Jako teď jsem měl trošku štěstí, se přiznám, ale dobrý. Vydává zvuky fakt, jak kdyby srala, nebo nevím co. Ale dobrý, jdeme dál. Je to takový zvláštní, že? Úplně jiný, když to máte z pohledu prvních očí. Půjdu spát, tak zdar a dohraj to. MZK Workout, jasný kámo, měj se. Dave Bautista se na to skvěle hodil, hej, mám ho velice rád, toho herce. A jo, jako drak se ničí, tohle zahrál úplně nejzluxusně, no. Dave Bautista, fakt, vole, luxusní herec. Budeš hrát i multiplayer. Marian Sloboda, určitě budu hrát i multiáky, určitě přímo i s váma, s fanouškama nebo s divákama. A jasný, když budou nějaký multi... Píče, tady je ten smraďoch. Když budou nějaký multiplayerové hry, určitě nebudu mít problém si zahrát multiplayer a nebudu mít určitě problém si zahrát přímo jako s někým z vás, jo. Píčusu! Je, tohle chceme. Tak, máme další, vole, klíček na otevření sejfu. To se hodí. Stejně nejlepší je Avengers. Jo, jako neříkám, já Avengers zbožňuju, byl jsem na obou dvou dílech v kině. Mám to strašně rád. Ty vole, nechci nic říkat, ale... Toho smraďocha asi jen tak obejít nepůjde, to prčíc. Ten Evil je fakt pecka. Evil Within je luxusní hra, strašně se mi líbí. Jaký máš názor na Jack Reacher? Hej, jedničku jsem viděl a tu zbožňuju. Dvojku jsem ještě neviděl, ale jedničku mám strašně rád. S Tomem Cruisem teda samozřejmě, myslím tu sérii. Že Jack Reacheru, že jo, Jacku...
Jacku Reacheru je strašně moc. Doufám, že o mě furt neví. Máme to? Na pána. Otevřeli se nám dveře. Já doteďka nevím, na co je ten fuse, ty vole. A co Jason Bourne? Mám speciální edici, ale popravdě se mi vylíčil být Jack Reacher. Ano, se to nedá moc srovnávat, jo? Ono to jako je rozdílný, jo? Přece jenom Jack Reacher je jako víc taková detektivka. Jason Bourne je prostě přímo jako, víš co, akční kurva. Je přímo akční film, vole. A co Ant-Man? Hele, Milane, Ant-Man jako jo, dobrý, ale upřímně mezi těma jako Avengerama, mezi Marvelovskýma, ho já řadím mezi ty slabší, píče, jde sem nebo nejde. Jo, ale opět říkám pouze můj názor a... Já jako Ant-Man, a mně se Ant-Man líbil, jo? A je třeba byl dobrý spíš v civilní válce, tam se mi jako hodně líbil. Ale jako celkově, přímo jako ten hrdina, žádná sláva. To samý třeba, dámy a pánové, teďka ten Black Panther, jo, ono to vypadá dobře, ta ukázka vypadá dobře, že to je humusa. Ale mně se prostě ten hlavní hrdina nelíbí, jo, nevím. Jo, už to tady vidím, takže dámy a pánové, chybí nám přesně 442 korun na to, aby jsme vybrali prachy na základní edici Wolfensteinu, aby jsme v sobotu streamovali 5 hodin. A potom tedy ještě plus 600 je na tu edici ze sezon pasem, to bychom streamovali 10 hodin. Každopádně tak vám díky moc za donate, který dneska donate, který ho napíšu zítra, přispěl 300 korun, strašně si toho vážím a kurva fix. Ty vole, snad si mě nevšimne. Ty zvuky vydává pěkně hrusný, ale snad si mě nevšimnu. Dobrý. Něco nádherného, fakt byli. Poprvé jsem na tebe trefil, jak streamaš Bertiku. Ergot. Ty vole, že bychom to měli. Sláva, ty vole, polní kráva, vole. OK, to by bylo, dámy a pánové. Jedna hodina, ty vole, luxusní čas. Jedna hodina v noci, píče. Tak uvidíme. Máme to. Vypadá, že jo, ještě tady teda seberem ty věci, co zde jsou. A měli bychom to mít? Tuhle část, tuhle prasáž. Počkej. Kurva, neříkejte mi, že to pokračuje. Já jsem myslel, že mám teďka dojít tady, vole, k tomu. A tak asi ne, vole. To jsou zvuky. Tak aspoň ale poznáš. Aha, tak ještě kousek pokračujeme. Hele, kámo, aspoň poznáš, že ty potvory jsou, víš, jak takovýhle zvuky, vole. Jako má to něco do sebe, víš co, vole. Zvuky jak z filmu Světová válka Z. Kámo, na Světové válce Z. Na Světové válce Z jsem byl v kině. Ten film zbožňuju, vole. A vypadá to, že by měla být dvojka. Což bych byl strašně rád. Že to zbožňuju, mě se to fakt strašně líbí, vole, Světová válka Z. Tak, to bychom měli. Teďka asi budeme pokračovat. Ne, tak nebudeme, já jsem myslel, že se dostanu tady. Ale asi tedy ne. Takže nevím, kurva, kam mám jít. Asi jsem.
A tak počkej, ještě než půjdu sem se podívám, co je tady na schodech nahoře. Ne, špatně jdu. Tady byly schody nahoru, že ano, vole. Proti gustu žádný jezevec, přesně jak píšete, vole. Ty vole, dívejte se ještě, jsem sem kašel, vole. Tady velká bedna, uvidíme, jestli tam bude nějaká brutální věc. Nábaje do brokovnice, bomba a nějaký vole harampádí. No nic, buď dobrý, Jones Spar, nevalím chrápat a posílám like, ať se daří. Milan CZ01, díky moc, kámo, jasný, že se bude dařit a uvidíme se třeba zase zítra, nebo uvidíme kdy. Vertiku. Ty vole, pozor. Já si myslím, že to nějaká zbraň. A to jen pochcená harpuna, vole. Ale to nevadí, to se počítá. OK, a půjdeme dál. Bertiku, přestaň do mě, Hergot, strkat. On vstane a schválně jako začne šourat do mě. Schválně do mě začne, vole, škrábat a nevím co. No moc nehleď, lumpe. Sedá si mi prdel na nohu schválně. A to jsem, to mi kdo si říkal, a nevím, jestli to byla Monča, OK, nebo někdo takovej. Že to ti psi dělají jako v pubertě, že zkouší jo, jako bejt dominantní a dělají tady tyhle věci, nevím. Bertík, vole, co tady na nás zkouší za finty. Tak, Krysu necháme Krysou. A posuneme se, počkej, co tady bylo. Jo, to bylo jenom odleska, aha. Krysu necháme Krysa a posuneme se opět dál. Viděl jsi film Solomon Kane, kámo, neviděl, já jsem to chtěl jít do kina původně, ale když jsem viděl, jak to je špatně hodnocený, tak jsem se na to vyprdnul teda. Takže asi tak. A pozor, jsme v nějakých, vole, jsme v nějaké další části tunelu. Here it is. Náboje do zbraně, super. Tři náboje do zbraně. Tady nějaká Mariánka. OK. Takže snad to máme teda tady tuhle pasáž. Vítečně, Slizersi. Solomon Kane za to nestojí. První scéna je super, pak už ten film jde do kopru. Jak já vím, že ten film právě nebyl... A kurva. Já vím, že právě ten film nebyl moc dobře hodnocený, takže... Proto jsem, já jsem to chtěl jít do kina, ty vole. Viděl jsi nové Vikingy, nevím, jestli myslíš seriál, nebo co přesně myslíš, ale viděl jsem s Antonio Banderasem Vikingy, 13. válečník, že jo, v originále to zbožňuju, vole. Jsem se zase dneska skrmil, Karlo, zítra seš ve fitku, že bysme pořešili spolupráci, kámo, Juraj, zítra jsem ve fitku od 9 do 2 a pak v 7 večer. Kurva, já jsem se zase ocitlý, vole. Jo, to jsme teďka, ne, nejsme. Ty vole, jde tu teď kurva sem zas. No nevím, já to každopádně teďka uložím, dámy a pánové. A myslím si, že by mohlo pro dnešek stačit, co myslíte? Streamujeme hodinu a 20 minut nebo kolik. Já si myslím, že vole, něco jsme viděli. Posunuli jsme se dál, už jsme tady utekli z městečka. Teď se to asi zřejmě bude odehrávat v trošku uzavřenějších prostorech, což taky jako není ku škodu, na škodu, na škodovku. Tady si ještě, vole, vypí kafáč. Tak, špatně hodnocený byl i Drákula, neznamená. Legenda a je to super film. Počkej, co, jaký Drákula, jaká... Jo, Drákula, neznámá legenda, na to jsem byl taky v kině, hej, to se mi hodně líbilo, jo, třeba. Jinak na co půjdete? Thor Ragnarok nebo Liga Spravedlivých? Já třeba půjdu na oboje, kámo. Honza 211, Karos, ještě chvíli. Ano, tak lidi, stačilo, nepřemlouvejte mě, Hergot. Jednou jsme šli s kámošem do kina, ale nedíval jsem se, co tam dávají, takže vybíral poslední chvíli. Vybrali jsme na poslední chvíli. A byl tam nejsledovanější, tak jsme si na to zašli, že to bude horor a ono hovno o youtuberech. Ty kámo, to vím, no, ale samozřejmě na to do kina určitě nepůjdu, vole. Názor na volby neřeším. Carlos celý Max Payne, přesně tak. Super stream, Evil Within je bomba. Mě to taky strašně baví, určitě koukáš na filmy, jen když mají velké hodnocení, že? Hej, jako já koukám na všechno možný.
Já koukám prostě na všechny jako filmy, ale hodně dám na globální recenze prostě, jo, takže asi tak. Solomon Kane, špatný film, ne ještě 20 minut. Lidi, už dneska stačilo. Zastreamujeme zase zítra. Pokud chcete přímo si vybrat i výhru, najdete na Facebooku Karos Benda Games and Movies. Tam je děkovačka všem donatorům. Všechny následující akce, které budou jakožto příští ze čtvrtka na pátek, bude Assassin's Creed půlnoční livestream. 15 hodin bude livestream. Den na to v sobotu, když vlastně livestream bude v pátek na Assassina, v sobotu bude nový Wolfenstein, ale do té doby ještě toho určitě nastreamujeme spousta, dneska máme vlastně sobotu, teď už neděli, takže do té doby určitě budeme streamovat, prostě co to půjde, ale no Bertiku, určitě budeme streamovat, co to půjde, takže na Facebooku Karos Benda Games and Movies se dozvíte, co bude příště, sami si můžete vybrat, co bude příště, a díky moc za to, že mě sledujete, díky moc za lajkose, díky moc za odebírání, díky moc za podporu, za jakékoliv donate, všechny donaty jdou čistě jenom na hry a na naši společnou zábavu. Dámy a pánové, díky moc, užijte si zbytek soboty, mějte se a ahoj.